V minulé epizodě zkoušeli Betany a Vašek vyrobit sýry korváčky z kravského mléka. Betany se pustila do jarního výsevu rajčat a na malé farmě se vylíhla první letošní kuřátka. Taky dáme prasatům, ale dneska to uděláme opravdu pořádně, protože v rámci jarního úklidu tím ten chlívek i pěkně vybílíme. Pojďte, prasata ven, takže to nebude jenom hnůj, ale vybílíme všechny stěny, ještě trošku musíme otřít prach, co nám tam zbyla pavučiny, pak budeme bílit. Já už bílím sem, tak teď ještě tenhle ten chlívek. Tak Peťo, já to tady začnu bílit ty stěny, ty jestli odvezeš ten hnůj. Ach, takhle jaro je na bílení ideální, aspoň jednou ročně bys to mělo všecko vymec, vybílit. Máme tady vápno, což je dobrá dezinfekce. Tam to nedrželi žádný zárodky. Co je Peťo vlastně bílí, aby to bylo bílý? Hlavně, aby to bylo čistý a vlastně bílíme vápnem, takže to je i dezinfekce, takže vydezinfikovaný. No, hlavně kvůli té dezinfekci asi. Ne. So the boys are downstairs. Kluci dole čistí chlívky, je jaro, krásné počasí a všechno zase začíná. A já začnu hned tady. Mění se nejen počasí, ale i život zvířat. Ptáci si brzo začnou stavět hnízda a my pro ně musíme vše přichystat. Čistit a dezinfikovat. Připravit se na nový rok. Dnes to tady trochu vyčistím. Úplně bílý to bej nemusí, že jo? Ne, hlavně, že to bude takhle, že se dostaneš mezi ty spáry všude. Zatím to jde. Uvidíme, až se nám ucpe tryska. Nech obejt! Máme bobíka. To tady prostě ta nahání. Našeho vnitřního kance, kterýho jsme chtěli sníst, tak prostě to nešlo. Stejně by to žádný maso nebylo, tak tady máme jakýho mazlíka. Bobíka. Je nám diváci psali, ať si ho necháme, no. Zatím tady je, asi se ho opravdu necháme. Ale kdyby ho někdo chtěl, prasátko malý namazlení, tak mu ho klidně dáme. No, bylo by mi ho líto docela dát ho pryč. Tak si ho necháme, no, ale kdyby se ho někdo vzal, vy. A nevím, jestli do paneláku. Jestli si dá tu, hele, na hlavu. Máš to úplně... Bílý? Ne, bílý, prášek. Tady bydlí naše české kropenky. Doufáme, že se nám podaří zachránit pár vajíček a vylíhnou se nám nějaká kuřátka. Chtěli bychom náš chov rozšířit. Říkáme si, že by bylo hezké jich tady mít příští rok aspoň 20. Pak bychom je mohli prodávat, anebo prodávat vajíčka. Měli bychom tu čistý chov, to by bylo pěkné. Zrovna tamhle vidím 5 vajíček. No, půjde to pomalu. Tak chlívek pro prasata máme krásně zkulturněnej, mají krásně vybíleno, vydezinfikováno, nastláno, no a teď jenom nahnat zpátky. Přivezl jim tu televizi, jak jsi říkal? No, já bych jim ji tam dal. Má Peťa jednu starou televizi doma taky. Přišlo dáme zítra. Poličku na tu dřevěnou stěnu můžou a na tu koukat. To mohli dát. Takhle vždycky, když v té řadě spí. Oni se právě nudí hrozně. Víš, takže takhle by se... Tak jim dáme televizi a budou mít o zábavu postaráno. Pojďte! Tak jo. Možná počkej tady, je na ženu. Jo, dobře, tak je naháněj. Tak jděte. Oni moc dobře ví.
Ne. Tak ale už. To víš, že jo, ty tam pojdeš do zadu, to jsou hodně. Koukej odsud padat. A domů. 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 Šup. Hotovo. Tady ta napaječka, ona jen to teče furt. Za chvilku je koryto plný vody a to není dobře. Ale oni to, takhle to vypadá akorát, podívej, třeba tohle to prase pije dobře. Jo, a přijde k tomu jiný, to se o to opře a ta voda všechna teče do toho. Oni si s tím hrajou taky. No. Ty, který neumí pít, ty budou. Jsme v naší odchovně a já vám chci ukázat, jak tu krásně začíná jarní sezóna. Tenhle drobeček je naše japonská křepelka. A je jí teď 10 dní. A tuhle o něco větší jsem vám ukazovala před týdnem. Je, polez ven. Ukaždám tě zpátky. Tohle je česká kropenka. Je to jedna z prvních, která se nám tady na farmě vylíhla. A je jí teď 7 dní. Má krásné peří. Dali jsme líhnout dalších 5 vajec. Tak doufám, že bychom mohli mít koncem týdne 8 kuřátek. Jsou tak krásné. A ještě vám ukážu něco. Moje rajčata. Přinesla jsem je z domu. A jak vidíte, všechno krásně roste a připravuje se na jaro. Já potřebuji pomoc. Můj skleník potřebuje nový místo, protože tady nemám skleníčko. Světlo. Světlo. To ne. Jo. To je nehodně na špatném místě. Je, tady nám tady. Tak najdeme lepší. Skleník. Sice skleník se tomu říká, ale takovej spíš brzací, hliníkovej, no. Plastovej. Plasták. A to jste ho měl celý, nebo? Já si myslím, že jo, no. Really? Když jsme ho rozebrali, bychom možná museli složit. Právě. Jo, Janku. Ty obouma ruka, otrž se k tomu zády, když tak ne. Oh, we... Odnesem to i z betany. Pomalu, pojďte tam, projdeme kolem sudu, sudu, sudu. Ah! Je, dobrý. Okay, wait. Je to těžký? Vacha, bude tam muset dolů, skleníky. Dolů. Pomalu, níž, níž, tak. Nejde něco? To je jedno. Aby nám ho někdo neodvez do brloha. Otočit se, ne? Otočit, no. Tak se Petře, dolů. Točíme. Co ty nohy? Jsou nějaký celý zohybaný. Já bych je tam nenechával, to je úplně zbytečný. My jsme sundali. Uříznou nebo odlomit, nebo to může se... Když to budeš mít takhle, vejš. Hele, povol to, ono to jde rukou. Můžeš dát prkno, takhle, no. Víš? Bude snažit ještě dvě ty nožičky. Dobrý místo. Jo? Hned vedle pole, můžeme mít sazeničky, hned je přeneseme na políčko. Jo, thank you. No, já jsem mi nenos, tak mě neděkuji. Musíš Vaškovi a Peťovi. Já akorát přidržoval. Zasadil dedek žabu. Super. Vyrostal velký
přivelká. Tell Derek, že bu vytáhnout. Vytáhnout. Dneska máme další hodinu češtiny, tak jsem si myslela, že bychom si procvičili výslovnost. Tak co myslíš, jaký hlásky ti takhle dělají největší problém, když mluví s někým? Já. Těžký pro mě, protože já říkal jedno slovo a já říkal... Říkám. Říkám správně, is that right, the correct slovo, ale lidi nerozumí. Ti nerozumí. And so já musím dělat něco, co... Králíky? Králíky myslíš jako množní číslo. My tam měníme hlásku, víš, jak jsem ti říkala kluk, kluci, tak je králík a je teda... Králík? Králíci. Králíce. Jo, tam se to mění na ce, víš? Jo. Jo, kluk, kluci, takže musí říkat králíci. Králíce. Jo, králíci. A ž, mor, ž, ž. No, jasně, to jsem s tím ž. Počítala, že to ř, procvičíme, no. A r, r. Ř, no. R. Ř, no. Takže jo. Jde o na špulení pusy zase, jo? Takže ji našpulíš, jakoby, když chceš říct něco mezi R a Ž. Ž? Ž. To ti jde, takže, ale řekneš jakoby do toho R, ale tu pusu našpulíš na to Ž, jo? Takže Ř. Ž, Ž. No, ještě zkus. Ž, Ž. Ř? No. Ž. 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 Jo, tak ono to úplně nebude hned Ž. Perfektní, viď? Já si myslím, že Betany rozumí dost, že to se ohromně zlepšilo. A největší problém jsou asi slovesa. Používat správně slovesa, aby vlastně ta věta dávala smysl, aby všichni věděli, co chce vlastně sdělit. Takže to je asi v té češtině teď nejdůležitější na tom pracovat. Určitě je nejhorší ta hláska ř. Takové i ty měkké, co ch taky. Si říká, vůbec neznají ch vlastně. Tak docela těžký. Ona má tendenci říkat to č. Tak... Taky snažíme na tom pracovat, ale tak jako myslím si, že nejdůležitější je to sdělovat a na té výslovnosti tak jako to pomalu budovat, no, nejde to hned. Já myslím lepší a lepší jen, já rozumím dost a teď musím pracovat můj mluvit, musím mluvit. Můj velký problém je... I think moje hlava. Já chceš mluvit správně. And možná já myslí hodně a then pak. Or bolí se. I'm scared. Bolí se, že bojím se. Bojím se, že říkal něco spadný. But teď já mám žiťák a já musím dělat všechno sama. So, it's trošku zajímavý na teď pro mě. A když jedeš třeba na plavání sama se Zojou, tak mluvíš už taky? Jo. Jo? Jo. Nebo koupě, nebo yeah, všechno. So, it's perfectní pro mě, ale yeah, trošku ještě těžký, protože nemám vašku. Vaška, koho co? Vaška. Pohaduju a vytáhnout nemohu. Babka za deda, deda za žepu, vy všechny se přivali. Tak Žovka, dobrý ráno. Tu máme ranní dojení. Taková rutina teďko na farmě, ráno, večer, musíme Žofinku podojit. Už si na dojačku docela zvykla, když občas to ještě skopne. Ale jinak to funguje celkem dobře. Namasírujeme, pustí nám mlíčko a pak už jenom vydojíme. Se zrovna dneska rozhodla, že stát nebude. Žofinko, ona už je nervózní. Dneska to asi nepůjde. Je tady moc lidí.
nebudu stresovat dojačkou. Vezmu ji ručně teďkon. Se jenom štáp je trošku víc na ní, než na co je zvyklá. Minulý rok jsme tady měli hroznové víno. Bylo hodně přerostlé. Tak jsme ho ostříhali, ale bohužel jsme museli dát pryč i dřevěný žebřík, po kterém se pnulo, protože byl zničený. Doufáme, že se víno letos obnoví. Ale protože se musí po něčem pnout, musíme navrhnout, vyrobit a postavit nový žebřík. Já ti maximálně pomůžu. Tady jsem ti přines prkna. To můžeš udělat. Tohle nám zbylo z plotu. Nejsem zrovna expert na práci se dřevem. Tady z toho ti nařežu plaňky, ty si k tomu přibiješ a bude. Tak tady to máš. Tak co, takhle? So we are done. Krásně si to betany sama se šroubovala. Jenom s malinkou pomocí. Yeah, right. Ještě jsme to trochu vylepšili. Přidali jsme tam tenhle držák, na který bych chtěla pověsit vlastnoručně vyrobenou zvonkohru. Myslím, že to bude hezké tady na dvoře. Teď už budeme jen čekat, až víno povyroste a připevníme ho k žebříku. Ale nesmíme ho letos nechat tak moc přerůst jako loni. Dnes vám ukážu, co můžeme vyrobit z prázdných lahví od vína. Máme tady vázu na kytku, nějaké svícny. A tohle je taková váza na rostlinku z kořeny. Dělali jsme s Vaškem takový průzkum, jak na to. A objevili jsme tenhle kraječ lahví. Dá se koupit asi za 500 korun. Ten pro profesionály stojí víc. Můžete si také koupit řezáček na sklo a něco podobného si vyrobit sami. Můžeme dát na Facebook fotku, abyste si udělali lepší představu, jak to vypadá. Tenhle Vašek vyrobil velmi snadno a já ho teď použiju na moje lahve. Jediné, co musíte udělat, je jeden zářez. Dva zářezy jsou špatně. Takže jeden rovný, pevný, čistý zářez. To je nejdůležitější. Trochu mi to ujelo. No, uvidíme. Teď konvici s horkou vodou. A pokusím se polévat jen místo okolo řezu. Je krásně slyšet, jak to praská. The glass actually cracking. Okay, and once you have it stressed, teď lahev ponořím do studené vody. And you're just going to repeat this. Postup zopakuju. Ale musím být opatrná, protože přece jen pracuju se sklem. A sklo je ostré. Don't cut yourself. Tak ať se nepořežete. Teď zase do studené. A tady to máme. Skoro dokonalé. Můžete to použít jako vázu, stejně jako my. A nebo můžete být kreativní a vymyslet si něco sami. Dneska budeme jen na první piknik. Piknik? Zkoušíme naše konzervy, jak se povedly. Taková rychlovka, jen jsme to vyndali z police. Dobře, na venku pěkně, tak než tam zajde sluníčko. Žádný složitý přípravy. Já chci tohle. Aha, tak betany si dá krůtu s králíkem, to bylo předpečený, no já si dám to nepředpečený, to byl syrový. Tak jsem zvědavý, jak se nám to povedlo a jestli to bude dobrý. A určitě bude.
Asi moc velká romantika to není. Není teda první taky s konzervama, ale co se dá dělat? Betany si stejně furt stěžuju, že já nejsem žádný romantik. Když tak tu máme jiný zájemce ještě. Veď, Bára. Tak tady máme krutí ve vlastní šťávě. Je, koukni na to tvoje. Tady je teda mnohem víc, no. Mnohem víc šťávy. Ale dobrý. Jsou dobrý. Ta kruta chutná jak tu nějak teda, nevím proč. Nějak. Ne, ta je trochu slanější. Má to předpečený je o něco lepší. Po výraznější chuť. Jak to bylo i v tom výpeku nebo ty šťávě. Tady jde takový... To bylo syrový, to je takový nemastný neslaný. Asi by se hodilo dál z toho něco připravovat. Takže asi když se to maso naloží syrový, tak bych řekl, že se to pak dá použít do jakýkoliv receptu. Protože je to takový jakoby syrový maso, dá se to dá ochutit jak chcete. No když to pečený, tak je to prostě už pečený. Takže ta se dá jenom otevřít a jíst hned. Tady to je taky dobrý, a ještě by se s tím klidně dalo něco dělat. Ukaž tohle lepší. To je prostě jak krásný pečený maso. Příště čeká osličku Rozárku očkování a odčervení. Dozvíme se, jak se daří březím kozám i telátku radance na pastvině. A další úpravy čekají i přestěhovaný skleník.